Takže to je empanáda de queso. Neboli taštička naplněná masem. Ne, de carne naplněná masem. Ten blbej úplně. Tak, tohle to jsou fazole. Salsy, salsa chipotle, salsa ranchera. A to je zbytek empanáda de queso. Zbytek sírové taštičky. Tak se to je. Tak se to dělá u nás. Tak se to dělá u nás v Mexiku. Pozdrav jako Mexičan.